každý mančaf střídá 15-minutovou rozcvičku podle svého kapitána. Kurna, jak má být, tam to platí, každý se musí snažit ten prohraný to prostě projít. Hotovo, jdeme na to. Teď. Kanula. Pozor, Vébris, pozor. Hej, přijdi. Bravo, golman. Roh, golman. Krásně, že roh. Kanula. Dobrá, Zazvíte si sám. Stop! Můžeš! Neplatí hrydál! 15. Hej! Hej! Pašo! Hej! Ahoj! Pravá, dělej! Vyteřin! Vylez! Vylez! Zada! Máš balón, hej! Já,